vážení přátelé, vítejte u dalšího pokračování ze hry Big Farm Story. Máme tady druhý díl z naší teda ságy, našeho příběhu, našeho velkého farmářského snu. Já jsem teda něco slíbil, že udělám odposledně, což jsem teda učinil. Trošku jsem tady teda zalejval, koupil jsem si druhý záhonek, něco jsem viděl, tady Bene nebo Pete nám tady něco dělá. Nechtěl jsem se moc teda dotknout toho příběhu, ale malinko jsem se trošku posunul. Protože minule, jestli pamatujete, tak jsme, já se beru tady ještě ruční kvítí, a musím říct, že mě ta hra trošku, já jsem tady tak jako půl hodinky navíc před natáčem, ani možná ne, 20 minut tady jenom tak sbírám, snažím se trošku vylevlit inventář, nám malinko zaplnit o nějaký ty dobrý věci, jak říkám, nehejbat moc s tím příběhem, to nechci úplně, na to si chci, ale nějaký osiva, zkusil jsem si zasadit ty ruční kvítí a všechny tady ty věci, takže to sbírám, za chvíli budu mít další level, ty levely jsou fakt důležitý, jsem zjistil, protože potřebuji, chybí mi to kopání, což jsem si měl říct na začátku, doufám, že mi ještě přijde. A větvička. Takže kopání a takový ty věci, třeba studnu jsem si taky vylepšil, v baráku jsem ještě nebyl. Co jsem taky zjistil, studna není bez dna, jo? Za 2 minuty a 18 vteřin vlastně se mi naplní teprve. Já jsem teď teda zkusil sázet brambory, ty se zalívají víckrát. Psalo mi to nějaký XP bonus, že dostanu, když se zaliju vícekrát, takže jsem je zalíval vícekrát. Oni trošku trvají teda, já jsem to aktuálně u 15 vteřin. A jsem zvědavý, kolik za ně bude, no tak si něco zkusíme prodat a šel bych dneska po tom hlavním příběhu. Já předpokládám, že se nám otevřou nové lokace a nové možnosti a to je vlastně tak nějak to, co bych dneska chtěl ukázat. Takže jak se dařilo v prvním díle, v podstatě ani nevím, protože vyšel včera předevčírem, takže jsem to ani nestihl pořádně zaznamenat, hlavně jsem to natáčel v podstatě hned poté ten den, takže... Takže já doufám, že se líbí, jak říkám, od té doby, co jsem tady, je to přijde mi to fakt jak to Farm Together, ale je to prostě podstatně jakoby takový zatím lepší, chytlavější, no. To skillování mě to začíná docela bavit a tady to mě taky jako docela baví to prodávání a celkově jsem zrovna hodně zvědavý na ty zvířata, mi se třeba líbí, že to prase mi pravidelně dává nějaký keks taky a takový ty věci. Tady Ben mi asi udělá nějakou malou stodolu, samozřejmě silo a takový ty věci, tak tady to jsem zvědavý, kolik dostanu za ty brambory. 7 XP, no tak to je dar. To už se bude jinak farmaři. Tak, rybaření, mykologie, vylepšení studny, no. Tak já potřebuji tu mykologie, tam je taky docela trápila. To a po 7, tak to je pecka, no. Tak to je krásný, to budeme sázet brambory. A oni budou asi cenově hodně dobrý na to. Oni 30 minut, myslím, byli, no hned se na to všechno podíváme dneska. Já je tam asi zasadím zase, protože nevidím důvod, proč čekat. Já zatím nic nepotřebuju, ona potřeba luční kvítí, Linda, to jsou vlastně ty kytky, to jsem vysázel, těch máme vela. Takže to jí akorát předám, to jsem jí nechtěl předávat. Takže toho Kovyho jsme vlastně, já jsem nedopověděl, co jsme minule dělali, my jsme našli toho, nebo Kovyho, ale já jsem Kovyho, dobře, a Lavyho, ne Lavyho taky ne, ale tak jak se jmenoval, Levy. Tak ten vlastně byl v tom lese a měl zlomenou tu nohu, takže mu tam pomohli a teď on má samozřejmě nějaký horečky nebo něco, tak ona mu dělá lék, ta Lydia, takže potřebuje ode mě nějaké to luční kvítí, aby samozřejmě ten lék mohla udělat. Na, chybí mi voda, no co říkám, s tou vodou je, nebo ne, že problém, ale ta voda není konečná, takže 8 vody si vemu a musíme to nějak hlídat, ono je dobré sázit ty brambory, aby jsme ta voda jako to je, nebo 2 studny budeme potřebovat, nebo jinde brát vodu, což já vím. Ne, osivo jsem chtěl vybrat, to je v pohodě. Tak, to jsem teda udělal, to je základ, teď jdeme za tou Lidou, ta je v tom, a ona nám odevře, pak ještě musím taky na ten XP bonus. A zároveň si vyzkoušíme naši novou funkci mykologii. No pak by něco zase pozbíral, to bych třeba přestřih, abyste dneska fakt měli dneska 100% zvířata, bez těch nejdem pryč. Tak počkej, Karpetra usedlo, ne, to nebylo, ona byla tady hůře. Ono je dobrý, když si zapnete to sledování, tak ono vás tam ta hra přímo dovede, je to úplně jako intuitivní, až běda bych řekl, až běda. Tak, Sherpet Noise Farma, pojď, a chci nějaký slépky za to a podobně, tak mi tam opravuje 100 dolů. Mám tady tu, kvěděl. Božko, jak bychom se to mohli přečíst, jo. No tak samozřejmě tu laskavost bych... k tomuhle jsem se chtěl právě proklikat. Jenom XPčka? 30, no tak co? Tak, teď si budeme všichni bavit, slavíte Levy? Myslím, že jo. Počkejte, něco dostanu ještě. Bez tak nic. Vyskočilo z toho, ale teď něco ještě. Ona je smutná zase, tak to bude, ježiš, to bude úkol. Nepomáhá to, horečka mu pořád stoupá, ajajaj.
samozřejmě, musíme udělat pro Lavi ještě něco. Musí do města a město musíme zprovoznit, protože po té bouři jste si všimli, nebo to asi nebylo teď vyvedu, ale minule tak tam máme vlastně rozbitý ten most. Přesně. Podcenil jsem situaci. Oni se tam baví, nebo potřebuje pomoc, musíš tam dojít, doktor, potřebujeme rychle se to, můžu nějak pomoct? Ne, potřebujeme rychle doktora, musíme opravit ten most, můžu nějak pomoct? Tak jo. Tak pustíme se do oprav, to není problém, jdem k mostu. Pojďme, bando, to už jsme mohli udělat dávno, jako ty jsi teda father takový nic moc, pojď father, jdem. Tam by nebyl problém, ten je tady v Carpentrově usedlosti. Takže pohodička, ale teď mě zajímá, a tím to budeme opravdu, počkej, já musím asi za, tady za borcem. Odemknout, polena, já nemám sekiru, já jsem si nevzal sekání, já nemám, já mám mykologii, jestli vám to bude platný něčím. Samozřejmě musíme se dostat k doktoru Galenovi, protože Levyho stav se pořád horší, tak víme, že jo. Zoufalé činy, tak jsem to nakonec dostal. Tak jsem to nemusel brát, no, tak to je taky dobrý vědět. No víte, tak když to budete hrát, tak si to neberte a vemte si to pak v úkolu. Good job. No a ještě kam, když uvidíme dědečka, no tak to je úplně pecka. To bude, až dostanu level za chvíli. Pecka, no, tak jo, tak jdeme nadělat polena, ty byly v lese, já jsem je jakoby nikde viděl. Tak to vem přes Sharpenterovu farmu? Asi jo. Předpokládám, že chtěli polena 3, ale tak já myslím, že jo, protože mi tu sekiru nějak dával. Není blázen. Tady je první poleno. Takže to já jsem tady už viděl velakrát, ale nejdou samozřejmě se sbírat. Počkej, já musím... Dobře! Tak to byla krásná. Tu víš? Tak systém těžení jako zatím pecka, trefit se, jestli by mě zajímalo, kdyby se trefil vždycky do modrý, co by se stalo, no to vždycky asi přijde, tak počkej, pojď. A to je dobré. Já by, no taky dobré. Bych možná tu sekiru třeba rozbil, nebo těžko říct. Tak ještě potřebuji jedny polena. To byly tady někde hůře, tak moc jsou celkově, a počkej, tady zkoušíme hned tu mykologii, to mě docela zajímá. Nic, jenom XPčka, jo, a mám prostě houbu, OK. Inventář se nám začíná docela zásadně plnit, cenosti máme teda ty krekry, ty pamlsky, to bude asi nějak, ale tady máme teda, oni mi vždycky vytáhne to prase tady nějaký ty, co to je, řepa, nebo jak se to jmenuje, křenselský, tak křenselský, a smrže už jsem našel, aha, OK. Tady mám teda osiva, obě všechny předměty, na tom se pracuje, a tady máme nějaké cenosti, limit množství předmětů neomezen, nice. Krásné slovo. Tak jo, jdem pro to poleno ještě jedno. A mykologii hned tady využijeme. No. Čum, tak to bude na jednu ránu. Já už to vidím. Tam mám... Jasný, už jsem to viděl. Ne, tak to nebyla durabilita sekiry, ale... Čas, nebo respektive kdy se to očekáváme ještě tenhle. Jo, takže tady dole máme asi to poleno jako takový. Tady když řízneme, tak vidíme okolik. Jasný, okolik to bude rychlejší, OK. Čopak. Tak, zatím máme level, tak se vrátíme opravit most. Podíváme se do města. To je asi náš takový první menší podcíl dnešního dílečku, takže to je přes Sharpenterovu farmu. Až k tej Gregorovo, nebo jak se jmenuje. Carpentrova. Ne, když tam teda bychom mohli zalít ty brambory a projít to potom. A jo, tak OK, to uděláme. Zalijeme brambory. Počkej, kde jsou brambory. Tady. Nic dostane, ne, nedostaneš XP bonus. Ale tohle už je hotový, OK, tak to si vemem. Jen tak cvičně, jsme farmáři, nemůžeme tady jen tak běhat a opravovat mosty, musíme taky o naší farmu samozřejmě. Rád bych teda zakoupil třetí pole, ale tam nějaký ty zvířata, určitě si chci ukázat. To je cíl dnešního dílu. Nějakou tu pokročilejší fázi, tady to je zatím začátečnická fáze být trošku vylepšená. Ale já předpokládám, že po opravě mostu... Hele, Ben už utek, odsaď, to je šibal.
Tak, mám poslední semínka, že si nebudu muset potom nakoupit. Počkej, huni, huni! Ježiš, to je blázen. Tak, ok, stačí, jdeme. Just do it. Potom koukne na tržní ceny a na všechno, to se potom ještě srovná. Volako, volako, pojď, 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 pojď. Tak, jsem tu mistři, sekira mi ublížila a všechno. Počkej, to víš, ty už tady staví. Krásná práce, a to tam něco sbírá. Nesu polena, nesu klády. Pokračuj kliknutím, da. Tady se dělá všechno kliknutím. Chceš zatnout poslední hřebík? Do rakve, tx, majstro. Tak, jdu na to, jdu na to! Tak ne, on mě to ještě nepustí. Cutscéna. Pojď, oprav most. Dávaj. Ještě mi zbude poleno, tak to byl přesně ten účel, že? Oh, jau. Jsme dobrý, jsme dobří. Přátelé, díky vám všem hned. Jdu pro doktora Galena. Mazej, já se dopojím, jaký do města jestli tam nebude střelat dědeček. Který ho tady hledám. Ou, oh, jej, počkej, něco se stalo. Vždyť jsme opravili most. To už se třikrát zhoršilo. To tu přišel brzo, doktor. Co se stalo? Zaplať pánbůh, že jste tady rychle, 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 rychle. Prší venku v té hře. A to je ten potůček. Je to silný chlapec, mě měli zavolat dřív. Říkal, že možná bouři přečkal ve městě. Inu, most už je opraven, tak si můžeme snadno uvěřit. Pojď se mnou, přesvědčíme se, jdu. Wow, 6. level. Pojď, já chci, co to mám. Ta rybaření si asi, a to vylepšení, ta třetí polovina bylo taky dobrý, ale já stejně ani nemám prachy, takže... Takže si vemu vylepšení studny. Což ta voda mě začíná trošku trápit. No, pane doktore, já bych si zašel teda ideálně domů pro nějaký věci, protože ve městě bych si tam mohl něco koupit a já absolutně nemám prachy, jo. Ale zase na druhou stranu si říkám, proč ne? Tak to je asi poslední lokace zatím v této alfa verzi. Ou, městečku padá krásně, ta zlatá ryba, golden ryba, golden fish, golden ryba, ale tady se staví nějaký stánek, pecka. Můj palec, podáš mi to kladivo. Kam se podělo? Přímo zde. Kde? Matilda, to jsou dobrý jména. Klasická medicína, přesně. A tohle musí být neřád, co jsem já, Sir Mr. Nerd. Máte vy dva teď čest, hodilo by se, čest, čas, hodilo by se vám pomoct. Rádi pomůžeme, budeme hledat kladivo, teda asi evidentně. Oprav trh. A čím? Překonat elektrická smince a materiály, odemknout. Wow. Wow. Tak jdi už za pacienty, pane. To je jak se Simpsonu, ne? Ten doktor Dlaha, ne? V mladším věku, co? Opravdu jsme vám pomohli, musíme to oddělit. Oh, počkej, co jsem to... 100 dolarů pro malá zvířata, a.k.a. Bojí se o svého dědečka, to je přece normální, paní. No to říkám. Děkuji za okrouh, no tak ježiš. To, mám prostě na trhy. Kontraktem úplně místní farmy, poptávka se po bouřce zvedla a trápí nás nedostatek surovin. Přesně.
To je dobrý, no, to znamená, že to můžeme prodávat na dvou místech a tady bychom teoreticky z toho měli mít víc peněz, tak se na to podíváme, počkej. Oh, denní cíl. Splň denní povinný počet kontraktů, získej speciální dárek, aha. Vyžadováno, 6, no tak to dáme. Wow, vyžadováno, 1, tak to taky dáme. Nová úroveň trhu, 2, krásná práce. Splň dnešní povinný počet kontraktů, získej speciální dárek, trh se obnoví za minutu 09. Odevzdat. To jak jsem se všechno nazbíral, vidíte to, jak se to teď hodilo? Krásně, ty větvičky, všechno. No to je pecka, ne? A co ještě můžu udělat? A ještě tohle, splň dnešní povinný počet. Ještě jeden. Odměny, ty hřebíka, to bych potřeboval jako blázen. Tak počkej, ještě. Wow, co dostanu? 120 mincí, no tak to je dar, ty. No tak já jsem spokojený, není cíle vyřešen, tak se obnoví za, to je hodina 8 minut, tak jo, tak to máme čas. No tak to jdeme sbírat, no tak to je bomba. Wow, ty pojď se šroubky všechno, tak to už tak denní trh měl být. Tak tady nebudeme, sice teda je tu ještě spoustu questů a tak, ale to si myslím, že zatím necháme, protože to ten čas letí. Jak říkám, farm together trošku lepší, no tady se taky těším, jestli vůbec budeme používat traktora, tak na co bychom používali se traktor, když máme jenom ty 4 malá polička. Uvidíme, spoustu otázek, nezodpovězený odpovědi máme. Tak, já teda, no prodávat nic nemusím, mám 105, já se podívám na tu stodolu pro malá zvířata, počkej, tady si naplníme vodu. Tak to asi může běžet. Já si tady asi teda sezbírám nějaký věci. Zasadím teda, ne, zasazovat nebudu, my nemáme už totiž moc semen. Brambory jsem víc semen teď dal pryč. Ale něco, ať máme do rezervy asi, až budeme mít, až bude zase nějaká ta soutěž nebo nějaká ta akce v trhu, tak ať máme prostě zásobu čehokoliv, ať jsme připraveni, protože to přesně potřebujeme. Brambory ještě jsou v pohodě, takže ty by se měly nějak zalejit kvůli těm XPčkům, předtím mi to psalo zvýšený bonus, když je zaleju, tak o co jde? Furt nic? No tak se podívám na tu stodolu, no. Tak ona se mi nějak odemkla, ne, tam psali, ale já se nebudu muset asi ji upravit, no. No to potřebuji šroubky, ty. Tak ty se budou kupovat někde ve městě, asi předpokládám. No tak jo, tak já si teda říkám, tak já si tady teda pozbírám ty brambory, trošku si asi zarobíme. Odpočinu si, ale vám to prostřihnu, protože není důvod, já si myslím, že to bude svá opakovačka. Questy plnit nebudeme. No snad. Někde koupíme šroubky potom, no uvidíme, no. Něco jsem nazbíral, nemůžu najít ty šroubky, takže ani obchod zatím ve městě nic nebylo, to jsem tady tak projít, podíváme se ještě znovu, ale já si myslím, že teď by měl být nějak už ty brombory, nebo něco minimálně tady na sklizeň. Takže se podíváme taky do obchodu se semínky, co tak všechno ještě můžeme koupit. Potřebujeme trošku ještě peněz, minimálně 40 ještě zlatáčků na tu 100 dolečku, což teda určitě chci. A už nemám ani moc osiva podle mě, mám ještě, no tak to je pecka. Tak máme tu New Day. Si pak nechám asi na výzvu tady ty věcičky potom, nebo na výzvu do toho trhu, tam se mi to začíná páčit, ta odměna byla velice hutná, hele, brambory hotový, 7 XPček, to je 4 XPčka, já to nezadal, no, ale mi to nepsalo bonus, že mi to dává. 400 to bude zase další level, to kopání mi furt chybí, nemůžu vykopávat ty věci. Tak a já nemám semínka, takže já se musím podívat tady do obchodu. Co bych teoreticky mohl prodat. Takže my toho máme jako dost, jo. 10 brambor, 12 mrkví, 9, 4, no dost. Dost toho nemám, ale mohl bych prodat pár těch brambor. Jsou za 5, to je dobré. Máme za 20. 230, prodáme pár mrkví a 8, tak a koupíme si, co si koupíme, ty brambory jsou dobrý, si koupím, 5, a ta mrkev, to je taky jako fajn, takže, kolik mám, 223, tak za 8, 215,
18 mi zbyde. OK. Tak to jdeme zasadit. Počkej, studna. Mám plný inventář. Jsem chtěl sice brambory, ale to nevadí. No a zajdem teda za Matildou, protože to má pro nás nějaký úkol, tak třeba nám něco odevře, nebo něco nám přidá se nějaký šroubky. Takže bez těch šroubků to nedám, tu 100 dolů. Šroubky budou asi jako nějaký kraftící stůl workbench, že bych si je vyrobil, a.k.a. Tak, výborně, to máme, hele, to už nevidíš, to už jsem mohl zeltá, pačka, já to skladím potom. Tak valíme za Matildou. Matilda je, myslím, počkej, tohle tady nemůžu nechat, Matilda už nám tamhle září. Ten je dobrý to prase, nebo ten domácí mazlíček, mám vždycky každý den něco vykopy, v případě tohle jsou to nějaký ty suchý keksy. A ty vypadá, jsou v tuhle chvíli pro mě docela vzácný zatím. No, pro tebe něco udělám, tak ježiš. Tati, je tu neřád. A. Jak je lavý, máme se dobře. O, hele, něco jako poděkování mají. A, tak to bez zvířátko. Kuřátko. No, tak oni pomůžou a nemusím se starat se šroubkama, tak je to dobrý, tak jsme to akorát s tím příběhem. Tak jdem. Počkej, to je tudy? Jo. To jsou moje milí sousedé, takhle by to mělo vypadat real. Tak jo, počkej, malá 100 dolů, tak počkej, já se tady ještě něco nakopu. Jak ti můžu pomoct ukončit rozhovor? Musíme si dát záležit, bezpečí zvířat je na prvním místě. Že to prý brzmí společnost, je to tak, a kuřátko. Pár věcí nám chybí, já vím, šroubky. Pro malá zvířata. Že na to potřebujeme ty šroubky. OK. Zajdi za Matildou. Je to skvělý pocit plnit kontrakt. Musím říct Matildě, že to budu dělat častěji. Tak jo. Tak to jdeme zase proběhnout. Kde jsi Matildo? Tady, počkej. Nějaké kytky, co potřebuješ? Obstarý osivo, jo, osivo, tak ona chce tentokrát osivo, to jsem všechno vyplýtval, to je pravda. A to se nachází pod těma. Pod těma. No tak já jdu kam, do města? Že já už denní cíl mám. Že mi stává vylepší trh, tak jdem na to. Jsem víc šroubku. Křída, wow. Šroubky! Wow, Rovenčku, zapotřeboval šroubky!
už asi mám. To je to furt mě, ty wow. Oplatilo se. Ale to už nemám, ajajaj. No tak jo, kolik mám šroubků teď? 8 šroubků, no tak jo, tak jdeme opravovat. Prachy nějaký jsem dostal? Asi ne, co? Tak počkej, prachy. Jak si s tím prachy, to by mělo být někde tady, cenosti. Mince 326, tak to víš, jdeme opravit to dolů. A bude tam kuřátko. No, už jsem to pochopil, tam je vždycky napsáno, co dostaneš, když odevzdáš to a to. Takže v podstatě se to vyplatí všechno víc tam prodávat, než doma na tom trhu. A tak zase ten doma je doma, že jo, když potřebuješ něco zasadit rychle, tak... Jo, ty semínka tady nesmím zasazovat, si musíme dát Hananě, nebo jak se jmenuje, Hanana. Tak jo, hoši, mám všechno, počkej, tak tady to vyřešíme neskor, nejdřív mě zajímá kuřátko. Tak jako toto opravujete, zase to musel opravit sám. Buřgulášti. Jep. Ten to furt opravdu. A.K.A. Takže, kde je to kuřátko? No tak to ne. Kuřátko. Wow, nová úroveň. Pojď kopání. No jistě. Sázení pampelišek. Wow, já chci kopání, protože to už mi fakt chybí to kopání. No tak to jsem docílil, co jsem chtěl dneska. Rostomilý. Bude se jmenovat Carlos. Snad se neurazí. Vyspělo se tohle potvrdit. Kuřátko Carlos. Proč ne? Hezky se bavte, tyjo. Tak jo. Tak ukaž. Co můžu přečítat knížky? Jo, Carlos, kuře. Lze prodat za mince 105, jasný. OK, takže tady, je to dobrý, je to asi dobrý, počkej, a tady to je co, nějaký ponišňáníčko. Jo takhle, my spolu budeme, jo ještě za 10 XPček a za další 21 minut to můžu udělat znovu. OK. No tak jo, takže tady to bylo asi Big Farm Story, já si myslím, že zatím není co řešit, uvidíme teda třetí díl podle ohlasu, ten bych teda případně dal neskor, protože jako nevěděl jsem, ale tak teď vím bezpečně, že se ještě chci tady podívat na nějaký ty věci, protože je to fakt docela zatím příjemná změna od toho válčení a všeho střílení a zabíjení, je to zase takový to farmaření si na tom svým písečku, přece jenom je to prostě fajn. Takže to bylo všechno, já děkuji za vaši podporu a přízeň, doufám, že teda podle toho mi zanecháte v komentářích názor, co si myslíte o této hře. Já si myslím, že to není vůbec špatná klikačka ve srovnání s ostatníma. Mně se líbí to přirovnání s tím Farm Together, no. Bych řekl, že to je hodně podobný. Díky za váš čas, mějte se krásně a já se budu těšit zase u nějakého videa, případně u třetího Big Farm Story. Čau.